Tak jo, tak já vás vítám na poslední sobotě, která je vlastně první, řekl bych, takového nového stylu. Poslední soboty existují už strašně dlouho. Ono to vzniklo tak, že jsme si řekli, že jsme se mohli kolem Meta sejít. A pořád jsme museli datum a kdy to bude a který měsíc a tak dále. A někdo přišel s nápadem, co kdyby jsme se scházeli každý měsíc. A já jsem si říkal, to je úplná ptákovina, komu by se chtěl každý měsíc vidět ty stejné lidi a chodit na stejnou akci. Ale zkusili jsme to, protože vám to bylo jednu výhodu. Tím, že jsem řekl, kdy to bude přesně, který den to bude, tak nikdo nemusel přemýšlet nad tím, kdy to je, protože to bylo jasný. A aby to bylo úplně jasné, tak jsme to dali do názvu, takže to bude poslední sobota, aby bylo jasný, že to je poslední sobota v měsíci. A přesto se mě spousta lidí ptala vždycky, hele, prosím, kolika ty je dneska poslední sobota, nebo kdy to je? A, tak, ale já myslím, že už jako lidi ví, že to je prostě ta poslední sobota. No a takhle to fungovalo pořád dokola. A já jsem se sám divil, jako, že pořád jako poslední sobota funguje. A až vlastně kromě snad jako Vánoc, že 24. se nechtělo moc jenom na poslední sobotu. A občas jako slabší to bylo o prázdninách, když byli všichni pryč, tak prostě ta poslední sobota pořád jela. A jak jsem si říkal, možná to chce posunout někam dál, protože lidi, co tam chodili, tak si nebyli úplně jistí, jestli je to jako akce, kde se chodí chlastat, nebo se tam chodí na přednášky. Ono to bylo tak něco mezi. A já jsem tam chodil chlastat a přednášky někdo nerušili. A jak jsem si říkal, jakože možná to chce fakt po těch, to jsou tak 3 roky odhadu, že to funguje, tak jsem si říkal, chce to posunout na nějakou vyšší úroveň. A napadlo mě udělat to tady v hubu, aby jsme se tady pěkně vešli. Chceme ten hub využít úplně všemi možnými způsoby, to znamená, proběhne tady nějaký ten networking, tak vám možná to znáte, jestli jste byli na pražském barcampu, tak něco v podobném stylu, aby prostě to přineslo nějaký výsledek, abyste mohli si něco pořešit. Třeba pokud vám něco ve frameworku nefunguje, tak si můžete o tom pokecat s lidmi, nebo se seznámit s lidmi, který znáte z fóra a tak dále. A samozřejmě v okamžiku, když se to udělá v takovém větším prostoru a tak dále, tak jsem si říkal, to chce ještě vyřešit jednu věc, jednak my potřebujeme ten poslední pronajmý tým. A na druhou stranu vím o mnoha firmách, které zhánějí programátory. A říkal jsem si, že by bylo fajn prostě se vždycky domluvit, že by nějaká ta firma se tady představila, že by řekla, hele, my programujeme v tom a tom, děláme tohle a tohle a máme zájem o vás. Ale zase na druhou stranu, že každý programátor víceméně by neměl mít problém najít práci, ale dost často jsou programátoři nespokojení. Řeknou si, hele, já dělám tam v té firmě a to je takový blbý, to tam mastím a tak dále. Takže nabídnout i vám prostě možnost se podívat na nějakou firmu a tak dále, jak jde, třeba vás to zaujme a řekněte si, byste tam mohli pracovat. Takže tímto i vyzývám, pokud máte zájem se takhle prezentovat jako firma na nějaké poslední sobotě, tak klidně není problém se domluvit, bývá to na střídačku Praha, Brno, občas nějaké jiné město a můžeme se na nějakou další domluvit. Vlastně historicky prvním sponzorem poslední soboty tak byla společnost Skype. Tehdy to bylo hodně, hodně brutální, tehdy mi tam šlo o život, protože jsem tam lezl někam na nejvyšší budovu na Praze 5, to značně opilý. Ale jinak jako to bylo výborné a uvidím, jak to dopadne dnes, protože dnes tady máme historicky druhého sponzora, což je firma, kterou najdete na doméně Klik pojištění. A já bych právě tady poprosil pana Andyho Fuxe, jestli by mohl sem přijít a říct něco o své firmě a tím bychom vlastně zahájili dnešní poslední sobotu.